Jste si, doktore, jistý, že to chcete vidět? Odo, od chvíle, co jste mi o tom procesu řekl, tak nemyslím vůbec na nic jiného. Přece jenom takovéhle věci se na Bejžoru nedějí každý den. Co se přesně stalo? Došlo k vraždě. Obviněn byl kadet Ičep. A to je ten bývalý Borg, co ho přivezla loď Voyager z Delta kvadrantu. Přesně ten. Hned po návratu se přidal k hvězdné flotile. Patrně se chtěl lidstvu odvděčit za to, že je zachránilo ze spáru společenstva, ale nepřijali ho vůbec snadno. Byl pro ně jiný. A vy s ním proto cítíte, že? Já jsem dohlížel na celý případ a mé osobní pocity musí jít stranou. Chápu. No a koho měl ten chlapec zabít? Svého spolubydlícího. Kluka, který si ho nejvíc dobíral a šikanoval ho. Našli ho mrtvýho u něj v pokoji. Samotné velitelství hvězdné flotily se tím zabývalo a v případě odsouzení by Ičep šel na smrt. To je ale neobvyklé, já si myslel, že Federace posílá své vězně a trestance maximálně do nápravných kolonií. To posílá, ale tohle je trošku jiný případ. Jak jsem říkal, zabývalo se tím samotné velení hvězdné flotily a v případě odsouzení by v jeho těle obnovili virus, který tam dali jeho rodiče a poslali ho vstříc společenstvu, aby dřív než zemře nakazil co možná nejvíce Borgů. To je hodně drsné. Koukám, že jednání nás pevných umí být někdy pěkně pragmatické. No a jak se teda porota rozhodla? To uvidíte za chvíli. Ale rozhodování to vůbec nebylo snadné. Byli tam zkušení důstojníci, byli tam zástupci federace, jednali velice dlouho. Já už jsem z toho celý nedočkavý, akorát moment. Takhle záznam z jednání poroty, je to legální? Jakožto velitel bezpečnosti tady na stanici jsem cítil povinnost pořídit záznam kvůli možnému dalšímu studiu, ale vám jako svému příteli a mentorovi jej pouštím zcela důvěrně. Tak toho si cením samozřejmě. Tak půjdeme? Počítači, aktivuj program ODO Alpha 47. A teď to uvidíte celé pěkně od začátku. Hej, plecháči, dáš si bejčeronské lízátko? Ne, děkuji. Takže poprosím všechny o identifikaci kvůli záznamu. Předseda poroty, komandér Riker, Ano, kapitán Picard, jsem tu. kapitán Sisko, Tady. nadporučík Dat, Ano. nadporučík Laforge, Zde. komandér Diana Troy, Ano, doktorka Crusherová, tady. poručík Worf, Ano. doktorka Pulaská, Jsem tu. náčelník O'Brien, Tady. praporčík Nok, Zde. A já jsem tu taky, šetřte dechodu, ať už to máme za sebou. Pořád nevím, proč vybrali i tebe, Kvarku. Prý zástupce veřejnosti. Asi pro moji zářivou osobnost, Odo, ale to je něco, co vy nikdy nemůžete pochopit. Kriminálník, co soudí kriminálníka, že? Ale no tak Odo, jsem teď stěný porotce, tak si dejte odpich, ať už můžeme začít. Dobrá, jste tady všichni. Připomínám, že vzhledem k tomu, že se jedná o rozhodnutí v případu vraždy, váš verdikt musí být jednomyslný. Byli jste u soudu, slyšeli jste svědky, viděli jste důkazy. Pokud jste o vině přesvědčeni, můžete s klidným svědomím tuto vinu vyřknout. Pokud máte důvodnou, ale opakuji důvodnou pochybnost, je vaší povinností vyřknout nevinné. Hodně štěstí. A nezapomeňte, že aby bylo dodrženo absolutní izolace od okolního prostředí, jsou všechny terminály v této místnosti odpojeny od staniční databáze a vnější komunikace. Pokud budete něco potřebovat, poproste komandéra Rikera, ať se se mnou spojí přes speciálně zřízenou linku a já to zařídím. Budu hlídat za dveřmi. Tak ještě jednou. Hodně štěstí. No páni, to jsem neviděl, že nás zamknou a budou hlídat. Ale pochopitelně, takové jsou předpisy. No co ty masolátka, komandére? No kdyby byla potřeba tajná volba. Prima nápad, třeba ho zvolíme my z Alpha Quadrant. Nechte toho, budeme tady řešit vážnou věc, Kvarku. Tak co, jaké jste máte pocity pro počíku? Těžko říct, bylo to zajímavé, pane. Já měl chvíli mám pocit, že usnu. Pane? Já vím, pro vás je to nové,
Ale já v proti zasedal už vícekrát a opravdu mi lezlo na nerv, jak tam každý žvanil a žvanil a žvanil, i když vše bylo úplně jasné. Ale kapitáne, takový už je právní řád. Já vím, ale tohle je něco jiného, jako kdybychom někdy předtím dali Borgy k soudu, bejt pomým, tak ho k ním pošleme s videm okamžitě, ušetříme čas a hlavně zasadíme ránu. Tak začneme? Musíme začít přestávkou, Diana je v umývárně. Krásná vyhlídka. Tak co ten případ, co tomu říkáte, Date? Musím říct, že mě to hodně zaujalo. Řešit v dnešní době vraždu je vzácné a způsob trestu ještě neobvyklejší. Tak to je tedy ten slavný chrám proroků. Víte, Date, že se mě ještě nikdy neprolétla? Musí to být vzrušující. Ten kluk nám věší bulíky na nos. Co vám to z toho hlopalo? Nevěřím mu ani slovo. Že jo? Nebo to s těma asi vylečívat trubicema. Řeknu vám, je jasně vinej. To by poznali laloučky i toho nejmizernějšího Ferenka. Ale to byla rána. Řeknu vám, klingoji nedělají nic malé, že? Jak prosím. No rýmané. Ale zase vydám na to tvého kočko. Ano jo, ličtí mazlíčci. Tak komandére, kde to vázne? Šup, měli bychom se trošku pohnout. Pořádám večer ve svém baru takovou velkou aukci vybraných artefaktů. Nemůžu se přece spolehnout na to, že Rob něco takového ohlídá. Pěkně ale ty nefiant, že? Ano, znovu si procházím její ikony. Když jsem zjistil, že sem poletíme, řekl jsem si, že vás musím požádat o její prohlídku. Je úžasná. Tak, samozřejmě nebude problém. Víte, skoro celou jsem jí navrhl sám, po tom, co zemřela Jennifer. Víte, moje žena padla u Wolfu 359. Chtěl jsem postavit zbraň, která těm nelitostným stvůrám ukáže. Původní projekt pak bohužel pozastavili, ale nyní je opět ve službě a jsem za to rád. Tak tedy, zasedneme. Usaďte se ke mně, Beverly. Díky, Kate. Ráda vidím tvář z oboru. Tak co, jaký na vás udělal ten prokurátor? Prokurátor? No razantní chlap, jak ten rozcupoval obhajobu na cucky. Bod za bodem. Mě tedy přesvědčil. Ano, také si myslím, že rozhodně byl zkušený. To ano, sekáč, co? Tak ale už bychom opravdu měli začít. Pane Date, prosím. Promiňte, komandére. Tak k věci. Kadet zabije svého spolubydlícího a pak se tváří jako by nic. Poměrně na akademii už jsou horší než na Klonosu. Tak aspoň vážně nikdo nezapírá. Co vy na to, komandére? Diana se stále nevrátila. Prosím, zaklepejte někdo na dveře. Tak co? Komu letos fandíte v Rocketballu? Já nefandím. Ale no tak, s tím počítačem v hlavě, co máte, musíte mít aspoň tušáka, kdo vyhraje. Velkou šanci má družstvo Drigelů. Cože? Rigeliánci, ty lazaři, vy koho oni mají, no řekněte mi, koho oni mají. Moc se všem omlouvám za zdržení. No, tak, prosím o trochu pozornosti. To, jak se rozhodnete, to si musí každý vyřešit sám. Ale můžeme na to jít různě. Tak například nejdřív debata a pak hlasování, nebo nejdřív hlasování. Obyčejně se předběžně hlasuje. Jo, hlasovat a hned se ztratit. Dobrá. Já snad jenom připomenu, že se jedná o úkladnou vraždu a vzhledem k okolnostem bylo rozhodnuto, že jestliže prohlásíme vinen, tak Ičet půjde na smrt, neodvolatelně. To je nám známo, pane. Dobrá, takže jsou nějaké námitky? Dobrá, pamatujte na to, že to musí být 12:0 bez výhrad, tak zní rozkaz soudu. Takže kdo hlasuje vinen, ať zvedne ruku. 11krát vinen. A kdo hlasuje pro nevinen? 1krát nevinen. Děkuji. Tak, a teď víme, na čem jsme. Páni, jeden se vždycky najde. A tak co teď dál? Snad debatovat. Vy věříte, že nevinen? Já nevím. Seděl jste u sebe jako ostatní. Slyšel jste to, co my? Ten kluk je vrah. Kouká mu to s jako implantátama vylepšených očí. Zapích si ho spolubydlícího. 18letýho kluka. U soudu to prokázali mnoha důkazy. Mám vám snad zopakovat? Nač. Tak co tady chcete, Date? Pohovořit si. A hovory, jaký pak hovory, 11 je pro vinu, nikdo si to nepotřebuje rozmýšlet, jenom vy. Vy snad věříte Ičekově verzi?
Řekl jsem, že nevím. A tak proč se řekne vinej? Když 11 řekne vinen, nezdá se mi etické a správné poslat chlapce na smrt a ani o tom nehovořit. A kdo řekl, že je to lehký? Nikdo. No ale já jsem se do toho podle vás dal, ale podle mě ten kluk je vinej. Mě nezvyklá ta, kdybyste mluvili třeba 1000 let. Však vás také nechci zvyklat, ale uvažte, jde o mladého člověka. V sázce je život. Co když je to všechno omyl? Co když sem na stanici přiletí nějací emzáci skrz dílu a zničejí celou s náma. Všechno je možný, ale proč tady máme kvůli tomu tvrdnout, když to můžeme zvládnout třeba za 5 minut? Vždyť máme čas. Vaše aukce začíná až v 8. Dobrá, tak co kdo říká? Já jsem určitě pro diskuzi. Diskuze. Já jsem nedávno slyšel výbornou anekdotu. Proto To tu vám musím říct. nesedíme. Případ je jasný. Tak nás začne poučit, proč tu teda sedíme. Nevím, možná zbytečně, ale uvědomte si jedno. Ten chlapec si v životě prožil hrůzy. Jeho vlastní rodiče ho vyhnali vstříc Borgům k asimilaci. A tam přišel o to nejdůležitější, co každý z nás má, svou identitu. A když byl zachráněn, přišel na zem. Vstoupil do akademie, aby pomáhal těm, kteří ho osvobodili. A od jeho okolí i spolužáků se mu dostalo jenom opovržení. Jeho spolubydlící ho šikanoval při každé příležitosti za to, čím dřív byl. Možná to udělal, ale podle mne mu dlužíme alespoň těch pár slov. Nedlužíme mu nic. Byl mu věnován řádný soud a ten mu prokázal vinu. Všichni, jak tu sedíme, jsme dospělí. Většina z nás důstojníci flotily. Všichni víme, co jsou Borgové zač. Je to ta největší hrozba, s jakou se kdy federace potkala. Já s nimi bojoval, já vím, jaký jsou. Nemají žádnou čest, ať už jednotlivě nebo v kolektivu. Tohle už přeháníte, Borfe, necháváte se unést svými zážitky z minulosti. Borgové jako celek jsou sice hrozbou, ale i už jim není. Já věřím, že by se tady dalo hledat co vysvětlit. Jste to expert na pravdu? Nechte si ty citové řečičky, poradkyně. Vidíte, tohle jsou mé nejnovější výzkumy v regeneračních technikách. No a to je velmi působivé. Ale doktorko, nechte toho prosím, držme se věci. Promiňte, probírání věcí z oboru mi pomáhá přemýšlet. No ale musíme se hnout z místa, ať tady nejsme věčně. Tak kdyby nám tady pán dat, který s námi nesouhlasí, kdyby nám řekl proč, ať poví, co si o tom myslí a proč se na to dívá jinak než my. No, možná by to šlo opačně. Já si to tedy moc nepromyslela, ale možná bychom my mohli přesvědčit pana Data, že se mýlí a my, že máme pravdu. Stačí třeba chvilka. No, to byl takový momentální nápad. Ale to je dobrý nápad, doktorko. Tak co kdybychom to vzali všichni dokola? Tak Nogu, ty první. No, to je náramně těžká věc. Já hlasuju vinen, mně se to zdá jasné, vždyť opak nikdo neprokázal. Opak se neprokazuje, prokazuje obžaloba. Obžalovaný nemusí říct ani hlásku, tak je to v ústavě federace. Já vím, je to tak. Měl jsem jenom na mysli, no, zkrátka, že to udělal, vždyť ho přece přitom viděli. No ovšem, já v tom mám naprosto jasno. Já se budu držet holých faktů, nebudu sem zatahovat žádné city. Bod 1, ta svědkyně, betazoidka, co má pokoj pod jeho? Vycítila, co se dělo nahoře, vražedné myšlenky, Ičevovy myšlenky. Zná ho jako spolužáka z akademie a otřísáhla, že to byl on, poznala i jeho mysl. To bylo nějak kolem půlnoci. Vyběhla z pokoje a viděla ho utíkat. Zavolala ostrahu, ostraha najde kluka mrtvýho s dvěma vpichy do srdce. Přirozený doktor určí čas smrti kolem půlnoci a jako vražednou zbraň asimilační trubice. To jsou fakta. Nezvratný fakta. Ten kluk je vrah a musí si svůj čin odpikat. Jo, jasný jako naleštěný latinium. Dobrá, to je všechno? Ano. Tak další. Já viděl ve všem, co Iče povídal, chatrný výmysl. Tvrdil, že v čase vraždy byl simulátor. No ano, na to jsem se také chtěla zeptat. Proč s tímhle obhajoba nepracovala? Jestliže je to pravda, tak záznam simulátoru to jistě prokáže. Bohužel, doktorko, simulátory na akademii nelokují uživatele ani programy. Určití kadeti totiž projevili jistou kreativitu v nabourávání se do záznamů jiných studentů a opisovali odtud holopráce jiných. Jak příhodné. Každopádně, když ho dotýkali, již si nevzpomínal na programy, jaké si pouštěl, ani na postavy, jaké tam byly.
A kdo ho viděl toho simulátoru jít? Správně. A co ten kadet od naproti? Jestli ani jeho svědectví nestačí, tak už nevím. No ano, ten přece viděl vraždu na vlastní oči. Prosím vás, po pořádku. No tak moment. Máme tady kadeta, který se miluje v posteli se svojí dívkou. Ta postel je u okna a to okno je přímo naproti oknu Ičebova pokoje. Viděl ho, jak váží dobice do svého spolubydlícího. Přesně ve 12:10. Tak to padlo u soudu. A poznal ho z akademie. Viděl ho na vlastní oči. Ano, zrovna když se miloval s dívkou, to může člověka, pokud vím, poněkud rozptýlit. Ten kadet je v posledním ročníku výcviku bezpečnosti. U speciálních složek. Takový jsou cvičení na to, aby byli vždy ve střehu. Tak to přece padlo u soudu. Zajímalo by mě, proč věříte tomu kadetovi a nevěříte Ičebovi. To o něm nedokážete uvažovat jako o člověku, protože byl Borg. Pochybujete snad o mojí objektivitě. O mém úsudku. Borfe, uklidněte se a sedněte si. S hádkou se nedostaneme nikam. Tak to je teď na řadě. Kapitáne. Já bych raději až potom. Pane Brane, pokračujte, prosím. No, já byl přesvědčený hned z kraje, totiž hledal jsem, kde je pohnutka, protože to má důležitost. Jak nemáte motiv, tak jste vedle, ne? No a potom to svědectví těch sousedních kadetů, ti přece slyšeli hádku Ičeba a jeho spolubydlícího večer před vraždou. Bylo to asi kolem 7, teď nepamatuju si to přesně. Bylo to v 8. Byla tam hádka, pak spolubydlící uhodil Ičeba 2krát do tváře a on vyběhl vztekle z pokoje ven. O čem je to důkaz? No, tak o ničem přímo, ale dokresluje to celkový obraz. Říkal jste, že je v tom motiv. Taky prokurátor to říkal, ale já v tom žádný motiv nevidím. Ten hoch si v životě prožil tolik ran, fyzických i duševních, že násilí je pro něj bohužel přirozené. Já si nemyslím, že obě packy vyprovokovaly k vraždě. Třeba to byly 2 přes moc. Každý má svou míru. Dobrá, ještě něco? Ne. Tak teď ty, Kvarko. No, co se dá ještě dodat? Stejně jsou ty řečičky naprosto zbytečný. Je zralej pro oprátku. Vždyť to byl borgský voják. Zabíjení je pro něj druhá přirozenost. To nemohl jen tak zapomenout. Vždyť i na akademii to byl samý konflikt ze spolužáčky, rvačky, prostě moc prýma hošík. Ty rvačky většinou vyprovokovali jeho spolužáci. Kadeti dychtící po boji s Borgy. Chtějí se mstít za to, co provedli jejich blízkým. Prošel si peklem a předsudky za to, co se mu stalo a za co nemohl. To je všechno moc hezký, ale já si myslím, že na to ty kadeti měli sakra právo. Vážně? Vy, jako android, máte děti. Ano, dceru. Tedy měl jsem. Já mám kluka, Jakea. Teď už je dospělej, ale když mi bylo 10 let, tak mu Borgové zabili mámu. Bylo to u Wolfu 359. Byl u ní, když umírala. Našel jsem, jak ji objímá. A Jennifer tady je. Ten kluk nikdy zapomene na to, co mu Borgové vzali. A spousta kadetů, co tam jsou na tom stejně. Mluvíte o Jakeovi nebo o sobě, kapitáne Sisko? Co si to? Dejte to sem. Každopádně, tohle sem nepatří. Máme rozhodnout, zda je Ičeb vinen nebo ne. Ne proč je, jaký je. Jak to se nepatří? Byl Borgem, tím nejhorším zlem, které si dovedeme představit. A i když ho ozbroje jsme odpojili, jak můžeme vědět, co to v něm nechalo nebo nezanechalo za následky? Pokud se ptáte mě, tak je to něco, co v člověku už zůstane. Správně. Byl hrozbou jako Borg, je hrozbou i teď. Co je jednou ve vás, to už nikdy. Já byl přeci taky Borg. Byl jsem součástí společenstva a pomáhal zabíjet a asimilovat vlastní lidi. Přesto mě někteří z vás pomáhali zachránit. To vy mě taky stále vidíte jenom Borga. Kapitáne, takhle jsem to přece nemyslel. Nikdo přece neříká, že jsme mysleli vás. Klid, uklidněte se. Tohle sem už opravdu nepatří. Přece všichni vědí, že nemysleli vás. Tak na tahle nedotklivost. Já takovou nedotklivost chápu. Prosím vás, nechme toho hádání. Budeme pokračovat. Pane Date, teď máte slovo vy. Já slovo nečekal. Ostatní měli přesvědčit mě, tak se to řeklo, ne? No, to je snad jedno, ne? Jste jediný, kdo to tady zdržuje od rozhodnutí. Tak povězte proč.
Ne, stanovili jsme postup jednání, tak se ho budeme držet. Ale komandér, je to celé nesmysl. Worfe, vám se snad nelíbí, že se tady snažím udržet řád? Tak prosím, sedněte si do čela a předsedejte. Ale pane, snad není nutné se nerozčilovat. No já se nerozčiluju, já vám jenom přenechávám místo, když se vám to takhle nelíbí. Ale no tak, Vile, nestrácej nervy. Tak si to zkuste vy, doktorko, prosím. Co tě to napadá? Jednou si předsedá, vedeš to výborně, jen se zase posad. To se ví, jste kanon, šéfiku, pokračuj. Tak, kdo má teďka slovo? Jestli tedy chcete slyšet, jak se na to dívám já, rád vám to povím. Mluvte tedy, pane Date. Ale nečekejte žádné objevy. Znám jen to, co vy. Podle všeho se zdá, že Ičep je vinen. Sledoval jsem, jak se hromadí důkazy. Být člověkem. Nazval bych svůj náhled divným pocitem z celého procesu. Každý svědek si byl tak jist. Vždyť nic není tak jisté. Došel jsem prostě k závěru, že obhájce se moc neptá, že opomíjí spoustu maličkostí. A jaký třeba? Když se advokát na nic neptá, tak možná proto, že ví, že by obžalovanému ještě uškodil. To je známá věc i ze soudu na Konosu, že tam mají ke spravedlnosti občas hodně daleko. Ano, ale také je možné, že byl advokát prostě nekompetentní. Nekompetentní? Určitě znáte mýho bratra. Zkrátka, tenhle si s tím nedal moc práce. Já být v Ičebově situaci, žádal bych jiného. V takové situaci bych žádal takového, který napadne a rozbije obžalobu. Nebo aby to alespoň zkusil. Je zde pouze jediný očitý svědek. A pak ta dívka něco cítila a možná viděla hocha běžet ven. Pak jsou tu nepřímá svědectví. Takže jen tito dva svědci tvoří základ celé obžaloby. Co když se pletou? Promiňte, Date, ale jak to, co když se pletou? To by pak nemělo smysl svědky vést? Nemohou se mýlit? Jak tohle myslíte? Vypovídali přece pod přísahou. Jsou to lidské bytosti. Nemohou se mýlit? Proč? Myslím, že ne. A víte to? Ale Date, tohle se nedá vědět. Tohle není exaktní věda. No právě. Dobře. Tak o jiných věcech, trošku hmatatelnějších. Co třeba ta vražedná zbraň, ty asimilační trubice? Ale teď má slovo pan Dát. Však za ně opět dostane. Byly to borské asimilační trubice. Náš milý Ičep je měl implantované jako památku na společenstvo. Dobrá, tak o nich mluvme. Po obžalobě mu byly z ruky odebrány jako důkazní materiál. Rád bych je viděl. Můžeme si je nechat přinést. Proč se na ně máme koukat znova? Každý přece víme, jak vypadají. Dad má právo vidět doličné předměty. Riker Odovi, prosím přineste nám vražednou zbraň. Jistě, pane, dnes to bude. Co to probereme bod po bodu? Ty trubice. Asimilační trubice. Ano, asimilační trubice. Ty má Ičep totiž stále implantované. Za prvé, je to unikátní technologie, kterou nemá nikdo jiný než právě Borgové. Za druhé, jsou pouze dvě osoby, vyjma kapitána Picarda, které kdy byly od kolektivu odpojeny a žijí mezi námi. Jednou z nich je právě Ičep a pak 7 z 9. Za třetí, 7 z 9 se v době vraždy nacházela a nyní stále nachází na vědecké misi na Ligil 8. Za čtvrté, lékaři s jistotou prokázali, že příčinou smrti byl vpich asimilačních trubic do srdce. Říkám to tak správně? Přesně, Jordy. To bych prosil. Teď sled událostí. V 8 večer se Ičep pohádá se spolubydlícím a vyběhne z takhle z pokoje. Vrátí se domů okolo 10. Dále se jeho a prokurátorova verze rozcházejí. Ičep tvrdí, že odešel ze simulátoru okolo 11:30, vrátil se ve 3:10, našel spolubydlícího mrtvého a následně byl zatčen. Hezká bachorka podle mě. Je doufám evidentní, že do žádného simulátoru nešel, nikdo ho neviděl z ubikací odcházet, nikdo ho neviděl u holokabiny a on se ani nevzpomínal na programy, jaké si pouštěl. Pane? Děkuji. Takže ve skutečnosti se stalo toto. Ičep zůstal v pokoji, znovu se pohádal se spolubydlícím, zabil jej a teprve po 12. vyběhl ven. A ty tvrdíš,
že si někdo jiný opatřil borgské asimilační trubice a jimi toho chlapce zabil? Proč? Aby zjistil, zda jsou ostré? Jen říkám, že je to možné, že Ičep vyběhl z pokoje a někdo jiný probodl spolubydlícího trubicemi. Stát se to mohlo. Vždyť se podívej, o čem tu hovoříme. Je to unikátní technologie. Sám jsem takové ještě nikdy neviděl a kdo viděl, mohl o tom vyprávět. Že by si jen tak někdo opatřil, ty věříš tak nepravděpodobnou náhodu? Jen říkám, že je to možné. A já říkám, že to možné není. Date, kde jsi to vzal? Když se na zemi vyšetřovalo a rozhodovalo o místě konání soudu, vydal jsem se do, řekněme, temných částí San Franciska. Tam, kde bují černý trh. Koupil jsem je od jednoho ferenkského překupníka. Pane Date, ale to je nelegální. Ano, pane, jen jsem chtěl poukázat, že se koupit dají. Ten trik byl pěkný, o tom žádná. Ale co to dokazuje? Vůbec nic. Tak mání jsou, tak jsou. Ano, jsou. Snad ani vy nejste tak naivní, abyste v tom viděl nějakou vesmírnou senzaci. Date, ty vážně věříš, že někdo jiný vrazil do toho spolubydlícího zrovna asimilační trubice? U Grantnagu se dá plas. Jen říkám, že je to možné. Ale ne příliš pravděpodobné, to musíš uznat. Prosím všechny, vraťte se na svá místa. To je ale hrozně zajímavé, že sehnal ty trubice. Co je na tom zajímavého? Mně to připadá zajímavé. Vůbec nic to neznamená. Pořád nás je 11 pro vinu. Jasně, s náma nehnete, Date. Jediné, co dokážete, je, že Ičep přijde před jinou kojotu a tam mu to naplazí bez milosti. Asi máte pravdu. Tak ale něco dělejte, nebo to skejstem na noc. Nám jde o jednu noc, ale Ičepovi o všechny. A toto rozbijeme stany nebo co? Mám snad poslat, prosím te hola, něco na zub do svýho baru. Můžeme pozvat i pár san orionských tanečnic, uděláme si velkou party, to bude velká parádička. Ha, trubice na tom případu nic nezměnily. Jednou byl přivážně viděn, tak co? Do mě můžete hučit, jak chcete, já svůj názor nezměním, já jsem pro spravedlnost. A vůbec, za chvíli na lodi začíná cvičení bezpečnosti, tak to tu ukončeme, rozhodněme a můžeme se jít dál věnovat službě. No ale Worfe, ty trubice byly důležité i pro žalobce, mluvil o nich přece dlouho. Mluvení, pořád jenom mluvení. U soudu na Kolosu bychom s ním byli dávno hotoví. Tak dost, takhle se nedostaneme nikam. Tak co dáte? Jste jeden jediný. Mám pro vás jeden návrh. Měli byste hlasovat. Vás 11, ať hlasuje přísně tajně. Já se hlasování zdržím. Budou-li všechny hlasy pro vinu, já ustoupím a oznámíme soudci jednomyslný výrok vinen. Bude-li ale jediný hlas nevinen, rokujeme dál. Pokud nikdo nic nenamítá, tak prosím. No sláva, tak se konečně někam pohneme, tak šup, šup, rozdat čudlíky a jde se na to. Tak je někdo proti? Ne. Takže to máme. Vinen, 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 nevinen a vinen. Tak, a teď víme.
Páni, No to je pěkný. A jedeme dál? a kdo to byl? Ať se hned přizná. No počkejte, Warfe, bylo to tajné hlasování a my všichni jsme s tím snad souhlasili. Jestli si ta osoba přeje, aby zůstalo tajné, no tak by mělo zůstat... Tajné. V porotě nic tajného být nesmí. Ale já moc dobře vím, kdo to byl. Kapitáne Picarde, to jste mě teda na mých. Nejdřív hlasujete pro vinen, potom váš android zapůsobí na city a vy obrátíte. Co si to dovolujete? Jak to se mnou mluvíte? Já chápu, že je jednoduché se rozčílit. Jaký pak rozčilit? Snažíme se tady potrestat vraha. Někdo přijde s pohádkama a my posloucháme. Opakuji vám, kapitáne Sisko, uklidněte se. Tak proč jste změnil hlas? Vlastně změnil kapitán Picard, to jsem byla já. Ne, to jsem si mohl myslet. A chcete vědět proč? A vědět proč, ženská logika. Ráda bych vám to osvětlila, a zvláště tobě, Quarku. Musíme se dále zdržovat. Pane Forfe, má právo mluvit. Díky, Vile. Takže na tom byl úplně sám. Neřekl přece, že i Čep nevinen. Řekl jen, že se není jistý. A věřte mi, dobře vím, jak je těžké sdělovat sám přesvědčené většině. Vážím si ho pohnutek. Souzený Čep je patrně vinen, ale já chci slyšet víc. Sovička mluví, oblíká. Teď se napožu odejít, Quarku. To se proti tomu má slovo. Obávám se, poradkyně, že vás neslyší. Nechce totiž poslouchat. Tak, co dál? No, myslím, že si uděláme přestávku. Quark se stejně zašel do umývárny, takže teď nemá cenu pokračovat. Kapitáne Picarde, vím, že jsem přestřelil, ale cením si toho, jak máte pevný názor a nenecháte se ovlivnit. Doufám, Quarku, že se hodláte vrátit a pokračovat. A to víte, že jo. Já nikdy z žádného jednání nevycouval. To není dobrý pro obchod. A co vy dáte? Neuvažoval jste někdy o vstupu do obchodu? Muž s vaším sebeovládáním by se mi náramně hodil. Ne, děkuji. Jsem důstojníkem hvězdné flotily. Má práce mě plně uspokojuje. No jo, vždycky fajnovka, co? Bez uniformy ani ránu. A to já jdu na lidi jinak. Vtípky, výřečnost, žovialita, tak si na zákazníky musí. Ale svět se nedělí jen na zákazníky a obchodníky, Quarku. Ale jo, dělí, jen vy o tom nevíte. Každý chce něco získat. Zrovna nedávno jsem trhnul 120 prutů Latinia za kanál. Uznejte, to nejsou špatný prachy za kardasijský kanál. A dáte, co z toho máte vy? Hec, nebo mají snad androidi záchvaty morálky, co? Možná. No jo. Dobrodinci jsou jeden jak druhý. Vždycky se zapálej pro předem prohraný kšeft. Ale proč tady máme tvrdnout? Ten kluk to proved, tak proč tady máme být do noci? Budeme teda parádně ochraptělí, když tady budeme tvrdou do noci. Teda samozřejmě vy ne. Ale mějte taky slitování. S náma, ostatníma. Máte ochraptět tady nebo při vyvolávání na vaší aukci? No jo, vám je to jedno. Musíte nás mít za pěknou sebranku, co, Date? Takové to při důležitých rozhodnutích bývá často. Lidské způsoby jednání pod napětím jsou mi známy. A toto je jistě napjatá situace. Nejedná se o lehké rozhodnutí. Určitě je vinej. To je jistá pravda. Měli jsme to už dávno zabalit. Mně to ovšem nevadí. Je to prýmá ulejevka z akademie. Nikdy bych nevěřil, že udržet pozornost studentů na akademii může být těžší, než bylo udržet kardasijskou a federační technologii tady na stanici. Ale zpátky k věci. Vám se opravdu zdá nevinnej, Date? Je to možné, říkal jsem, že nevím. Vím, že jste obvykle přesný, ale tentokrát se mejlíte. Zabalme to už. Pomyslete, že by šlo o vás. Nejsem zvyklý dělat takto důležitá rozhodnutí. Ta za mě většinou dělali kapitán Picard a kapitán Sisko. Ale zkusím to tedy. Date, co když nás ale přesvědčíte o Ičebově nevině, ale on toho kluka opravdu zapích. Co pak? Tak, opět zahajujeme. Kdo chce pokračovat? Dobrá, tak já bych se ujal slova. Tak si probereme svědky. Znovu.
Jak již jsem mluvil, máme tu betazoidku, která má pokoj pod jeho, vycítila, co se dělo nahoře, vražedné myšlenky, také vycítila mysl toho nebojného kluka, jak vykřikla v zápalu bolesti. Vyběhla z pokoje a viděla Ičeba utíkat. To pro vás nic neznamená? Zvažoval jsem, nakolik je taková myšlenka jistým svědectvím. Nakonec ta dívka nebyla v přímém kontaktu, byla mezi nimi pevná stěna. Odborníci na telepatii u soudu odsvědčili, že pro cvičeného betazoida není zeď žádná překážka. Má pravdu, Date. Navíc k tomu ten kadec z protějšího pokoje, co se miloval se svou dívkou a tu vraždu skrz okno viděl. Ani to vám nestačí? Nestačí. Já se picnu, teď mluvím do federála lutnosti volného trhu. K věci. Ten kadet tu vraždu viděl. U soudu to popsal do nejmenších podrobností. Počkejte moment, ale teď jsem si něco uvědomila a ty té betazoidské dívky. Proboha, vy už začínáte taky. Promiňte, kapitáne Sesko, ale tohle je důležité. Bude to jen pár minut, když dovolíte. Jistě, Diana, klidně mluv. Takže u soudu jsem tu dívku pozorovala. Byla nervózní. Kdo by nebyl, svědčila případu vraždy. Tohle nemyslím. Nemohla jsem se do ní vcítit, jako by své myšlenky blokovala, jako by něco zakrývala. Na to má samozřejmě nárok, je mladá, jí 16 let, má určitě spoustu tajemství. Věřte mi, já do takové dívky vidím mnohem lépe než vy. Jsem mnohem nejistá. Proč sem taháte nějaké psychologické řečičky o mladých holkách? Zapomínáte se, kapitáne. Prosím, uklidněte se a nechte jí domluvit. Díky, Vile. Takže až teď, když jste mi připomněli načasování obou svědectví, jsem si to uvědomila. Ve stejnou chvíli, kdy dívka tvrdí, že vycítila agresivní vražené myšlenky, viděl vraždu i ten kadet. A to dělal zrovna co? Miloval se se svou dívkou. No a co je na tom? Je to mladý muž, který požíval chvíle vášně. No nic na tom není, jenže pro betazoida jsou milostné myšlenky velice intenzivní, abyste rozuměli. A zvláště pak pro mladou dívku, které se jí vlastní sexualita teprve rozvíjí. Ale stejně tak intenzivní jsou i myšlenky agresivní, vražené, chcete-li. Násilí a sex mají k sobě do co emočního vyzařování velice blízko. Chcete říct, poradkyně, že si to ta dívka mohla splést? Jen říkám, že mohla být zmatená. Sama se nemusela být jistá, co cítí. A mohlo jí to být i trapné, obzvlášť Jestli co, Diana? No víte, betazoidky v tomhle věku, obzvláště když se cítí sami, občas nechávají svou mysl toulat a vyhledávají myšlenky, řekněme, lehtivého obsahu. Chcete zkrátka říci, že telepaticky šmíroval do páreček? Ano, je to možné. A přiznat se takové u soudu by pro něj bylo ponižující. Proto to ve své výpovědi nezmínil. Možná to nezmínila, protože se nic takového nestalo. A i kdyby cítila vraždu, vyběhla z pokoje a vražda se stala. Ať byla oblouzněná nebo ne, měla pravdu. No, ale pokud zároveň sledovala i ten sexuální zážitek, smísilo se jí to s myšlenkami z horního pokoje. Intenzita emocí na ní byla příliš a v takovém stavu nemohla rozeznat mysl vraha. To řekla jen proto, aby zakryl své rozptýlení. Věřte mi, vím, jak mysl telepata funguje. Nezlobte se, poradkyně, ale jak můžete vědět, jak funguje mysl pubertální telepatky? Počkej, Diana, když jsi byla mladá, taky si občas pozorovala své okolí za tímhle účelem? Kamadére, rozpítáme o tématu. Správně, poradkyně. Vraťme se k tématu. Komandére, rád bych změnil svůj hlas na neveden. Rozmyslel jste si to, kapitáne? Rozmyslel. Tak tohle už je moc silný kafej na flutiláka. Co vás obrátilo? Psychobláboli vaší poradkyně nebo tady povídačky pana Androida, kdyby šel radši domů a smolil detektivky s tímhletím myšlením, aspoň by mohl nahrabat nějaký latinium. Vždyť právě i proto svědectví obhájce věděl, že Ičep je v tahu. Tak proč se o tom tady bavíme, když i obhájce to věděl? Jednou to byl jeho právník, tak ho měl hájit, ne vydate. Obhájci nejsou neomylní, Kvarku. Ano, a navíc obhájce byl ex ofo. Povolali ho k tomu. A co tím chcete říct? Že ten případ ani nechtěl. Že nestál o to hájit člověka, který představuje pro společnost hrozbu. Nenávist vůči Borgům je v lidské společnosti stále silná. A obhájce musí ve svého klienta věřit, aby ho dobře hájil. A podle mého tento chlapci vůbec nevěřil. No samozřejmě ne, kdo by taky věřil. Promiňte, já mám pár poznámek, jestli mohu. Poslouchala jsem velmi pozorně a myslím, že pan Dat řekl mnoho rozumného. Podle celého případu vypadá Ičep v skutku vinen. Vypadá, ale když půjdeme do hloubky... Tempo, rychlejc, podívejte si, jak čas letí. Ráda bych vyslovila jeden dotaz. Dejme tomu, že se Ičep té vraždy opravdu dopustil. To se stalo 10 minut po půlnoci, ale jak byl potom dopaden?
Vrátil se domů ve 3 hodiny ráno a byl zatčen 2 bezpečáky. A já se ptám, jestliže tu vraždu spáchal, proč se potom vracel domů? To je prosté. Vrátil se, aby zahladil stopy. Podle způsobu vraždy mu muselo být jasné, že ho identifikují. Tak se chtěl zbavit mrtvoly. No, ale když věděl, že se podle vpichu poznají asimilační trubice, tak proč se těla nezbavil i hned? S jeho schopnostmi by určitě byl schopen hacknout transportér a těla se zbavit. Třeba propadl panice a utekl. Pak se uklidnil, uvědomil si, co udělal a chtěl zahladit stopy. To mi ale k jeho psychologickému profilu vůbec nesedí. Viděla jsem testy ukazovaly žalobce a ano, díky nim víme, že vraždy schopen je. Ale i po takovém činu by pravděpodobně převládla jeho organizovaná mysl bývalého Borga. Buď by se těla zbavil i hned, nebo by doufal, že se ztratí ještě než vyhlásí pátrání. Ale určitě by se nevracel. To jsou jen dohady a vůbec, na čí stranu se postavila? Na něčí stranu pouze jako lékařka upozorňuji na jeho psychologický profil. Ano, jde o dohady. Možná, že Ičep spolubydlícího zabil, utekl a vrátil se. A možná, že ne. Je tu tolik nejasností. Možná, že Ičep vůbec nebyl v kampusu, když došlo k vraždě. Jak to nebyl? Ta holka ho viděla utíkat ve 12:10. Říkala, že ho viděla. Říkala, opřísahla to u soudu. Svědci se mohou mýlit, pane Worfe. Kapitáne, při vší úctě, ale dám řekl, co je fakta. Svědci se mohou mýlit, jen když se mu to hodí. Uklidněte se, Worfe. Ale tady se pořád odbíhá od toho hlavního, zapomíná se na spravedlnost. Žádost o nové hlasování. Neskončil jsem! Worfe, klid. Je zde návrh na nové hlasování. Takže si neviděl, jak je marnit čas. Počkejte, to bude chvilička. Tak prosím. Nejlepší bude zjistit, kdo je pro nevinu. Takže kdo hlasuje nevinen, ať zvedne ruce. 1, 2, 3. Pořád to tež. 3 pro nevinu a 9 pro vinu. A kde jsme? Takhle to budeme tvrdou do dalšího tisíciletí. Promiňte, já hlasuji také nevinen. A hele, zase nová dobrodějka. To jsme jak v blázinci. Proč si nedržíme holých faktů? Ten kluk je vinej. Klid, kapitáne. Stav je 8-4 pro vinu. Jak to mám rozumět? Miluj blížního Borga svého? Doktorko, tohle to mi musíte vysvětlit. Kapitáne, já nejsem povinna obhajovat svůj názor. Mám prostě důvodnou pochybnost. Důvodná pochybnost. Toho kluka viděli, jak těmahle trubicema zapí svého spolubydlícího, tak jak si dovolíte důvodně pochybovat? To nejsou Ičokovy trubice, to jsou ty druhé. To je jedno! Mě už to začíná s krkem, ty povídačky, co si tady některý vymýšlejí. Řeknu vám, bej takovýhle pravidla u Tonga, tak se řekne, že vyhrál ten, komu první došly prachy. Hele, date, vole mi ty metazoický holky. Vy teda tvrdíte, že nic neviděla, nic necítila, že nezahlédla Ičeba, jak bere dráhu ven z kampusu, tak čemu teda máme věřit? Počkejte. A hele, slovutný kapitán Picard se hlásí o slovo, to si zase vyslechneme proslov. Moment, to bude jenom chvilka. Ta dívka vypověděla, že proběhla přes celou chodbu a po schodech o patro výš, je to tak? Tak nějak to řekla, co já vím. Ano, bylo to tak. Jak daleko je to od jejího pokoje ke schodům a pak o patro výš? Vy nevíte? Já jsem myslel, že vy víte všechno. Komandére, rád bych viděl plánek akademie. Zajisté. Riker Odovi, můžeme dostat plány akademie? Jistě, komandére, hned to bude. A celý proces byste si rovnou nechtěli zopakovat, co? Proč pořád jen tak chce vidět každý doličnej kám znovu? Tenhle chci vidět i já. Já chci, aby se tady nemarnil čas. Ale počkejte moment, tohle může být důležité. Za jak dlouho říkala ta dívka, že viděla Ičeba utíkat od momentu vraždy? 10 vteřin. Nesmysl, říkala 20. Nikoli, kapitáne, říkala 10. Mám to nahrané. Dobře, ale jak můžete odhadnout, jak dlouhých je 10 vteřin? No, u soudu říkala 10 a byla si tím jistá. Poblázená puberťačka, to si nemůžeme jistá vůbec ničí. Keci, co nám tu chceš dokázat? Ta holka viděla Ičeba utíkat. Potvrdí to však časové údaje? Podle její výpovědi se po vraždě hned vydala z pokoje chodbou do horního patra se podívat. Za 10 vteřin se tam prý dostala. Každopádně, jestli se vrah hned po činu vydal pryč. A co jestli ne? Dívka vypověděla, že ano. Hned po činu se vrah vydal na útěk. Tak to vycítila. Řeknu vám, sestavovat týmní dobychu do ferenského obchodního vedení, tak vy budete jejich kapitán.
plán akademie. Děkujeme, jedničko. Takže tady je plán patra, kde se stala vražda. Patro níž, kde bydlí dívka, je naprosto stejné. Dívka vypověděla, že přeběhla přes pokoj, proběhla celou chodbou až ke schodům a po nich o patro výš, kde viděla zahýbat za roh vraha. Je to tak? Tohle to slyším už po 19. Ano, správně. Data, kolik je to centimetrů? Chápu, kam míříte, poradkyně. Od její postele ke dveřím 3,5 metru. Poté chodbou 65. Je tu ještě 2x15 chodů. To je dalších 15 metrů. Celkem 83,5 metru. Nemůžeme ovšem měřit čistě vzdálenost versus čas. Je zde velká odchylka, zejména z důvodu otevření dveří a vyběhnutí schodů. Každopádně 10 vteřin, není to málo. To se ví, že není. Každý trénovaný kadet by to zvládnul. Jenže ta dívka není trénovaná běžkyně. Je sice na akademii, ale studuje psychologii. Moje oči sice nejsou jako lékařský trikordér, ale vzhledem k její tělesné konstituci a indexu BMI je takovýto výkon velmi nepravděpodobný. To nebylo příliš taktní, Data. Neměl jsem v úmyslu jich urazit, pouze poukázat na malou šanci reálnosti jejího svědectví. Když je to tak jasné, tak proč tím nepřišel její obhájce? No třeba na to nepřišel. No, jak už to bylo řečeno, obhájce neprojevil příliš snahy. Navíc je to taky mladík a ta dívka je velice hezká. Třeba se mu nezdálo důležité natolik u soudu prospětovat její kondici. Tak čemu tam ten blboun teda byl? To se taky ptám. Každopádně pravděpodobná verze je tato. Dívka vycítila vraždu a unikajícího viníka. Vyběhla z pokoje a zahlédla pouze mizející postavu nebo jen rezonující myšlenku. A usoudila, že to byl Ičer. Usoudila? Co blázníte? Sedíte tady pod a krev pro nějakého borského parchanta? Říkám vám, usmažit ho, poslat to k ním i s virem, než nám proklouzne mezi prsty. Proklouzne mezi prsty? Jste snad vy jeho popravčí, kapitáne? Mám bejt. No tak, kapitáne. Vstříknout mu jet vlastníma rukama a poslat ho Borgům. To byste chtěl udělat? Mile rád, aspoň bych nám pomohl od hrozby. Pak je mi vás líto. Mít chuť popravovat. Od začátku procesu tady vystupujete jako samozvaný veřejný mstitel, který má zbavit tuhle galaxii Borgů. Ičep má zemřít, protože vy toužíte po pomstě. Ne protože by byl vrah. Jste zaslepený. Já bych vás vy potom tam jako i chloutka provedl, já bych vás... To stačí, kapitáne. Víte, že jsem za vámi vždycky stál a Bůh ví, čím jsme si společně prošli, ale tohle už je daleko za hranicí poslušnosti. Uklidněte se. Puste mi náčelku ten rozkaz. Vím, že to tak nemyslíte. Děti, pane Obrane. Tak zpátky k věci. Někdo by měl opět zahájit. S dovolením já bych ráda. Prosím vás, nač to hádání. Proto tu přeci nejsme. Máme odpovědnost a je to velká odpovědnost rozhodnout o životě či smrti toho chlapce. Ale nikdo z nás ho přece osobně nezná a to alespoň by nám mělo dávat určitý nadhled. A nemělo by si to brát osobně. To je všechno, děkuji. Já teda myslím, že by se mělo zase hlasovat. Dobrá. Je snad někdo proti tomu? Ale veřejně a jednotlivě, ne jako na začátku. Ať každý víme, na čem jsme. No prosím. Nějaké námitky? Dobrá, tak já vás tedy budu vyvolávat. Takže předseda, to jsem vlastně já, takže vinen, Nogu, Nevinen. Kapitán Sisko, Vinen. Jorby, Vinen. Kapitáne Picarde, Nevinen. náčelníku, Nevinen. Clarku, Vinen. Date, Nevinen. Diano, Nevinen. pane Horfel, Vinen. doktorko Pulavská Nevinen. a doktorka Krašerová. Nevrny. Vinen. No, tak to je 6 proti 6. Skvělý, tak si jdeme hrát dál. 6 proti 6. To snad není možný. Uvědomte si, o čem tady jednáme. Jedná se o borskou hrozbu. Teď můžeme zasadit dánu, za které se budou dlouho zpamatovávat. Překvapuje mě, že právě od vás tohle slyším, pane Horfe. Vzpomeňte si, když byla říše Klingonů v troskách po expozi Praxisu. Mnoho členů federace tenkrát také argumentoval proti pomoci říši. Kde by asi Klingoni byli, kdybychom vám tenkrát chtěli zasadit ránu? Jak můžete můj lid srovnávat s Borgy?
Jen poukazuji na to, jak je snadné být zaslepen vůči nepříteli. Navíc způsob trestu zvolilo volení flotily. Pro nás by neměl být důležitý. Důležitá jsou především fakta a to, zda je Ičep vinen. Fakta se dají překroutit. Ano, jak zde právě poukázal pan Dat. Takže přátelé, dáme si opět krátkou přestávku. Napsal jsem zprávu panu Odovi a ten souhlasil s tím, že uzavře čas chodby u naší místnosti. Takže kdo chce, může se jít projít a nikdo ho neovlivní. Děkuji. Tak co? Proč jsi změnil hlas? Mám důvodné pochybnosti. Jenže nemáš o co opřít, co? Flotila ti vymila mozek. To není pravda. Věcí, které neprokázali, je moc. Kvarku, to válež vážně přehání. No takhle, pardon, no. Tak teď to plište, a to jsou věci, co? Ano, to ano. Nadporučíku, chtěl bych se omluvit, že jsem tak vyletěl na vašeho kapitána, ale jsem rád, že neměníte názor. Pokud je o Borgy, tak je jasné, že musí zlikvidování. A nemám rád, když se mi nadává do hře ctitelů. Chtěli je naštvát. A to se jim povedlo. Papačíku, na slovíčku. Pane? Myslete také na zájmy federace a flotily. Když jsem vás poznal, nevěřil jsem, že službu ve federaci vezmete vážně. Ale bojovali jsme spolu bok po boku proti Dominionu. Vím, že to v sobě máte. A Borgové jsou ještě mnohem horší. Tak si pamatujte, o co tady jde. Pane, vy věřte, že oč tady jde vám stále na paměti. Tak, konec přestávky. Tak co tady dál? Já bych měl jeden návrh. Když jsme na tom takhle, pojď se dál zbytečně hádat. Co říci soudu, že jsme se nedohodli? Moje řeč, alespoň o to budeme mít pokoje, já se můžu vrátit zpátky do baru. Obávám se, že se to soudci nebude líbit. Nejsme tady ještě tak dlouho. A tak zkusit to můžem, ne? No já s tím nesouhlasím. No poněvadž víte, že od jiný poroty by šel Ičep rovnou na smrt. Nikdo z nás už hlas nezmění, tak proč tady máme kejsnout? Pořád nemáte důvodnou pochybnost? To nikdy, plecháči. Třeba Kvarku nevíš, co to je důvodná pochybnost. No ne, od vás se mám nechat poučovat, doktorko. Paní studovaná má nad obyčejným obchodníkem vždycky navrch, že? Alespoň 2 minuty se nehádejme. Má snad někdo ještě nějaký rozumný návrh? Já bych rád ještě něco probral. Velkou oporou pro obžalobu byl tento fakt. Ačkoliv Ičep tvrdil, že byl v době vraždy v simulátoru, nepamatoval si názvy programů ani jména postav, které si pouštěl. Jordi, ty jsi se o tom zmiňoval. Ano, to byly jeho jediné alibi. Ovšem nemohli podepřít žádným svědectvím. A ty by sis na jeho místě ty jména pamatoval? V pohádce se spolubydlícím, který tě uhodil? Kdyby ty detaily stály za to, Ičep si ovšem žádné pamatovat nemůže, protože v simulátoru nebyl. Moment, Jordi. Podle výpovědi vyslýchali bezpečáci Ičeba ohledně simulátoru přímo v jeho místnosti. Mrtvola přitom stále ležela před ním na zemi. Ty věříš, za takových okolností by se vše danou chvíli vybavil? Nebyl bys rozrušený z takové situace? Vybavil. Kdyby šlo o tak důležitou věc. Teď u soudu si Ičep vzpomněl na všechno, na programy i na postavy. No všem. Vždyť s ním také obhájce pracoval. A za dobu mezi vraždou a procesem měl dost času si vše promyslet a nacvičit svá paměti. Já dám na výpověď vyšetřovatele, který ho vyslýchal hned tu noc. Dobrá, Jordi. Rád bych se tě na něco zeptal. Co jsi dělal včera večer? Byl jsem zde na stanici. Přiletěli jsme s obranem kvůli soudu a ukazoval mi strojní systémy. A předevčírem? Co je tohleto za výslech? Jen se tak tam. Předevčírem jsem měl službu. Večer jsem strávil ve strojovně. A večer předtím? Úterý? To byl pokrový večer. Hráli jsme u komandéra v kajutě poker. A v pondělí? Tak
Tak až se dostanete k loňskému Silvestru, tak mi dejte vědět. Moment, v pondělí, to jsem měl volno, večer jsem strávil v simulátoru. A co jsi si pouštěl za programy? A na radu kapitána příběh Dixona Hilla, případ papouškův dráp, pěkná detektivka. A potom? Potom to byl nějaký vulkánský román. Záhada plošiny Golu? Jo, to znám, to se jmenuje Tajemství Golu. Tajemství Golu, tak. A jaké tam byly postavy, Jordy? No, já hrál postavu nějakého vulkánského rebela. Cyboka nebo Cyboka? Cybok se myslím jmenoval. Jaké tam byly další postavy? Další postavy? No já ty další postavy neznám. Všechna vulkánská jména mi připadají stejná a popravdě nebyl to podařený román. A určitě se teď nebyl zrušen, co? Nebyl. Postavy, holomány, nesmysly! Ten kluk je vinen, co pak to nikdo nechápe. Směl bych ještě jenom vidět ty trubice? A požáry tady rovno z hlasu. Nějaký návrh? Je 6 pryč, co delší pauzu a jít na večeři. Počkejme do 7. Promiňte, rád bych něco řekl. Měl bych jednu věc, otázka té bodné rány a směru, kterým byla vedena. Šla z hora dolů. To už u soudu minimálně 100krát probrali. Přece to jdeme vyhrávávat znova. Ale něco v tom pořád nesouhlasí. Ičep měří 1,70 m, jeho spolubydlící je celkově mohutnější a vyšší. Měří 1,89 m. To je přece nemožné bodnout ze zhora do hrudi člověka, co je vyšší než vy. Tak, ovšem, že je to možné, já vám to ukážu. Tak, pojďte někdo z vás. Třeba vy, pane Date. Nyní se pozorně dívejte, nebudu to ukazovat dvakrát. Nyní vám ukážu, jak budu někoho, kdo je vyšší než já. Trošku se skrčím, abych byl menší. Trošku níž. Dobrá, více. Klid, nic se neděje. Tak přesně takhle bych budu někoho, kdo je vyšší než já. Nemám snad pravdu? Nestalo se to snad tak? Ukažte. No. Já myslím, že takhle by to šlo. Počkejte, počteme to. Šeredná věc, že? Víte někdo, jak přesně s nimi Borgové zacházejí? Já ano, jak už tu bylo řečeno, i já byl Borgem. Asimilační trubice a to, jak je používat, je pro každého, kdo měl tu hrůznou zkušenost a byl součástí kolektivu, naprosto přirozená věc. Mělo mě to napadnout dřív, ale strašně nerad na to vzpomínám. Chápu, kapitáne. A jak s ním tedy Borgové zacházejí? Jak? Nikdy ne takhle. To by byla zbytečná ztráta času. Trubice jsou implantované v paži tak, aby efektivně díky jejich záhybu vyjeli při přirozeném pohybu ruky ze spoda. Takhle. Každý, kdo kdy měl trubice jako součást těla, by je nepoužil jinak. Mohl tedy Ičep zasadit tu ránu ze shora? Z instinkty Borga ne. To mi můžete věřit. Jste tam, když vraždil? Ne, tam nebyl nikdo. Tak si to nechte, já na ty dohady nedám. A co vy na to, doktorko? Je to důkaz? Já nevím, Date. Jak to, že nevíte takový nesmysl? Nevím. A co na to říkáš ty, Kvarku? Že mě už z toho byly ušní a lůčky pořád ty vaše keci poslouchat. Víte co? Tak já do toho taky praštím a měním hlas na nevinen. Ty taky! Jo, už to mám čeho po uši. Co pak je to nějaká odpověď? Kapitáne, při vší úctě k flotile, starejte se o sebe. No, tentokrát má ale pravdu, Kvarku, vždyť tohle není žádná odpověď. Co jsem slyšela, vždycky jsi byl šejdíř, ale co máš vlastně za povahu? Nejdřív hlasuješ pro vinu, jenom protože chceš stihnout nějakou svoji aukci, a pak změníš hlas na nevinu, protože už máš nad hlavu naší debaty? Jak si takhle můžeš zahrávat s lidským životem? Jakým právem? Doktorko, víte, co si to dovolujete? Jste teď formálně jmenovaným členem poroty. Ale ano, vím, co si dovoluji, protože já, když hlasuji pro vinu, tak jen proto, že jsem o té vině přesvědčena. A když hlasuji pro nevinu, tak také jen proto, že jsem přesvědčena. Ale ty se svého svědomí vůbec neptáš. Tak hele. Tak vinen či nevinen? Slyšela jsi, nevinej. No ale proč? A to snad není nutný, ne? No ale je to nutné, tak proč? Prostě si myslím, že je nevinnej. Ptáš si?
Hlasujme opět, prosím. Ano, dobrá. Tak nejrychlejší bude zvednout ruce. Takže kdo hlasuje pro nevinu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A kdo hlasuje pro vinu? 1, 2, 3. No tak, pamatujte se. Uvědomte si, o co tady jednáme. Jedná se o bugy. Je to ta největší hrozba, s jakou se kdy federace potkala. A teď jim můžeme zasadit ránu, ze které se budou dlouho zpamatovávat. A jediný, co musíme obětovat, je život jednoho kadeta, který je bez tak stejný jako oni. Sázte bezpečnost všech našich světů a planet. Jedná se o bezduché automaty. Já vím, že většina z vás jsou lidé a máte svoji humánnost, ale problém, že lidský život nic neznamená. Teď můžeme spojit spravedlnost odplatou. Já vím, že to neplatí vždy a já bych byl první, kdo to přizná. Kapitáne, vás jsme ještě stihli zachránit od Belgů. Ale ne všechny jsme stihli. Musíme je včas zastavit, nebo nás zničí a pozabí jako i čert toho kadeta! Je to nebezpečí, je to hrozba, je to... Kapitáne, je to hrozba, slyšel jste? Slyšel, Worfe. Posaďte se a už nikdy takhle nemluvte. Kapitáne, víte, že mi jde vždy jen o bezpečnost federace. Já vím, ale tohle by nebylo čestné. Zapomeňme na to. Posaďte se. Ano, pane. Je těžké odložit v takovémto případu osobní předsudky. Ale když je neodložíte, tak vám vždycky zatemní pravdu. Já nevím tady, jaká je pravda. A možná se to nedozvíme nikdy. Ale 9 z nás je teď přesvědčeno, že ten hoch je nevinen. Možná jsme přesvědčeni na základě pouhé pravděpodobnosti. A možná osvobozujeme někoho, kdo spáchal vraždu. Máme však důvodnou pochybnost. A to je v justici velmi cenná věc. Nikoho nelze odsoudit, když nemáte o jeho vině jistotu. 9 z nás se tedy ptá, kde vy 3 berete tu jistotu. Řekni nám to třeba ty, Jordy. Dobrá. Ve rozboru jsou skvělé daté, jako obvykle. Přesto jsem přesvědčen, že ten hoch tu vraždu spáchal. Ze 2 důvodů. Prvním je svědectví toho kadeta, který vypověděl pod přísahou, že tu vraždu viděl oknem. Naprosto správně, podle mého vůbec nejdůležitější svědectví. Druhý, když vypověděl, jak se to stalo, řekl doslova, Ičep zvedl ruku z trubice mi do výše a bodl do hrudi. Takto. Přesně tak. Tak se to stalo. Hoch vypověděl, že si užíval zrovna se svou dívkou v posteli, kterou má přímo u okna, jímž vidí do Ičepova pokoje. Zrovna s ní zažíval intimní chvíli, když celou vraždu viděl oknem. Vypověděl, že poté světlo v pokoji zaslo, ovšem předtím jasně identifikoval Ičeva. Podle mne se toto svědectví vyvrátit nedá. Tak to je snad jasný, ne? Co vy na to dáte? Co vy na to, doktorko? Já nevím, jsou tu nesrovnalosti, případ je spletitý. A přesto hlasujete pro nevinu? To je těžká věc posoudit všechna svědectví. Zapomeňte na všechna ostatní svědectví. Ten kadet ho viděl příčinu. To snad stačí, ne? No, možná, že... Výborně. Hlasovat. Má někdo námitky proti hlasování? No dobrá, já měním hlas. Je vinen. Výborně. 4 proti 8. Ještě někdo? 1 hlas. Proč to vidíte takový úspěch? Výborně. Tak se teda vrátíme k soudci. Řekneme mu, že jsme jako porota krachli. Co vy na to dáte jako nynější vůdce většiny? Rozhodněte vy. Probereme to znova. To je blbost. Tady doktorka už lítá od přepážky k přepážce. Kapitáne, našte milosti. Což se dohodnout na nějaké přijatelné časové hranici. Máme 6:45, již to byl návrh na konec 7 hodin. Pak nechť rozhodneme, zda se porota vzdává, či nikoliv. Co pak je, Jordy? Ale nic je v pořádku. A
Tam se nám, že jsi snul oči, co mi ten pohyb připomněl. Promiň, že jsem tě přerušila. Rád bych dokončil myšlenku. Ale promiň, ještě jednou se omlouvám, ale tohle je důležité. Proč jsi snul oči? Když to musíme probírat, jsem unavený. Není to od těch implantátů, co nosíš? Ano, jsou sice méně bolestivé než byl vizor, ale pořád jde o nepřirozenou věc. Když mám celý den na sobě, pořád mě bolí oči i hlava. A že máme za sebou perný den. Tak přednáška z optiky sem snad nepatří. Moment, hned řeknu, kam tím mířím. Totiž ten kadec, svědek, co viděl vraždu, si taky takhle měl oči. Není možné, že i on nosí takové implantáty? No, to můžeme snadno ověřit. Riker Odovi, přineste nám prosím zdravotní záznam svědka číslo 2. Tady to máte, pane. Děkuji. Ale ano, Diano, máš pravdu. Je z Altéru a jeho rasa má na naše standardy velmi slabý zrak. Aby splňoval požadavky flotily, tak nosí čočky, podobné jako Jordy. Ty jeho však zrak nenahrazují, ale pouze výrazně zlepšují. No tak nosí čočky. A co? To znamená jenom to, že ví lépe než my. Moment, ještě jeden dotaz. Promiň, že tě s tím obtěžuji, Jordy. V pořádku, doktorko. Ty implantáty, jako nosí ten kadet, se dají vyndat například, když jdete spát, nebo když jen tak odpočíváte, že? Ano, jenže v jeho případě se jedná tak o implantáty, jako spíše o jakési čočky. Ale i ty moje se dají alespoň vypnout. A co kdyby si měl třeba v posteli dívku? Vypnul by si je, i kdybys pak neviděl, jen abys necítil všude přítomnou bolest? Máte pravdu. Když prožívám něco intimního, raději vypínám. Prosím. A to je slovo někoho, kdo bez nich nevidí vůbec. Co teprve ten kadet, který bez nich má alespoň nějaký zrak? Nemyslíte, že by si je na to milování vyndal? Ano, to dává smysl. A pokud by je neměl, tak by na tu vzdálenost neviděl ve vzdáleném okně nic, maximálně šmouhu. Altajánské vidění je ve tmě velmi omezené. To jsou zase dohady. Je to kadet bezpečnosti a ne ledajakej. Přísahal u soudu, že ho viděl. Proč by lhal? Zase mu převracíte fakta na ruby. Máte pravdu. Je u speciálních jednotek v poslední fázi výcviku. A ti mají, pokud vím, povinnost být v této fázi stále ve střehu, kdyby došlo k nenadálému poplachu a hodnocení. Takže, pokud by implantáty odložil, byť v noci, kvůli vlastnímu potěšení, omezil by významně svou bojeschopnost. A to je u elitního kadeta velmi vážný přestupek. A takový, jaký by ambiciozní mladík jistě nepřiznal, kdyby se ho dopustil. Raději řekl, že viděl Ičeba, i když mohl vidět nějakou matnou šmouhu. Při jasnosti případu jistě neočekával, že to někdo prověří a něco to změní. Další pohádka, dokažte to. Pokud by je neměl, jistě by v noci na takovou vzdálenost nemohl nikoho identifikovat. Prosím vás, uklidněte se a sedněte si. Točíme se v kruhu. Tak co kdo říká na tuto novou skutečnost? Na takové svědectví lze odsoudit člověka. Tak na tenhle nesednu. Vy nevěříte, že ty čočky nemusel mít a že se tedy mohl mýlit? Proč? A není to možné? Není to možné. A co vy, doktorko? Je to možné? Nevinen. A vy, pane Worfe, je vinen? Nevinen. Ale já si myslím, že vinen je. A co vy? Ne. Tate, přesvědčil si mě. Nevinen. Co se s váma stalo? Mám důvodnou pochybnost. 1:11. A co všechna ta další svědectví? Vždyť jste říkal, že se hodíme druhá svědectví. Tak ale, jak to zkoulíme teď? Jste sám, kapitáne. Na to kašlu, jestli jsem sám. Mám na to právo. Ano, to máte. Co po mě ještě chcete? Musíte říct důvody. Všechny mi důvody znáte. Neznáme. Povídejte. Máme ještě přeci do 7 čas. Na všechno, všecičko, jsou důkazy. Asi mladší trubice, ta holka, co vycítila vraždu, vyběhla z pokoje a viděla ho utíkat. To vám říkám. A nezáleží na pár vteřinách. Moc hezky jste počítal, pane Date. Ale co z toho? Musíte prokázat své dohady. Nebo ta pohádka o simulátoru. Já bych se vsadil, že bych si pamatoval, co jsem si pouštěl za programy. Nebo ten kluk z protějšího pokoje, co vraždu viděl. Vypovídal pod přísahou. Všechny fakta tady pana převrátil a překroutil. Proč by lhal? Všechno, všecičko, jsem zapsal tady. Zkrátka, nejste
nejsem tak hloupej a ovlivnitelný, tak co vy? Všichni jsou cítní důstojníci. Jenže já se nezdám. Mám právo na svůj názor. Už jsme se jim naustupovali dost. Konečně na jednom z nich můžeme konat spravedlnost. Teď ničemu zaplatí. Všechny morgové zaplatí. Bastardi. Neřádi. Ne. Nevinen. Porada je skončena. Pojďte, kapitán. Date, počkejte. Poradkyně? Jen jsem vám chtěla říct dobrá práce. Velmi z vás dělíte. Netušila jsem, co ve vás je. Děkuji, poradkyně, ale raději zůstanu tím, čím jsem. Jen jsem chtěl, aby se o celé věci diskutovalo. A měl jste pravdu. A ještě jednou vám řeknu. Jsem především velkyně duševní povahy, je to mé povolání. A s klidným svědomím můžu říct jedno. Ze všech nás, co jsme tu dnes seděli, jste byl ta nejličnější bytost. Probudil jste lidskost v nás. Jak říkali robotické postavy v románech od Asimova, jeden rád poslouží. Doufám, že jsem dnes mohl posloužit spravedlnosti. Uvidíme se na lodi, poradkyně. Zatím nashledanou. Nekonečný vesmír. To jsou tisíce druhů. Stop, kapitáne Pargimeo, je to moc strojené. Musíme občany federace zaujmout, ne je unudit. Ale já jsem diplomat, ne reklamní panák. Federace si to žádá. Zkuste se víc uvolnit a být víc sexy. A já, pane režisére. A vy už sexy jste, i když... zkuste se trošku víc rozepnout.
Tak, výborně. Takže to si jdeme ještě jednou. Posádka USS Masaryk, propagační klip podruhé a akce! Nekonečný vesmír. To jsou tisíce Stop! To už přeháníte. Jste kapitán, ne striptér. Najděte si optimální tón. Výborně. A vy, Mendone, trošku víc mávejte tou vlajkou, tak. A pane režisére, opravdu tam budu vidět? Malý jo, holokamera vás krásně zabírá. A Laverno, co kdybyste se trošku víc rozepla? Tak, výborně, musíme to prodat. Tak, a proč nemrkáte jako lidi? Zkuste mrkat jako lidi. Nebo nemrkejte vůbec. Tak, a připravení a akce! Nekonečný vesmír. To jsou tisíce druhů, národů a uskupení. A také tisíce konfliktů. Pro jejich vyřešení jsou nutné kompromisy. A od toho jsme tu my. Řešíme problémy světa. I jednotlivců. Jste guvernérem planety ve sporném sektoru? Ruší klingonská posádka váš noční klid? Chystáte se na první kontakt? Nutí vás soused ke vstupu k matistům? Zavolejte USS Masaryk, Protože vy se dohodnete.